Závažná stopa. Dobytek. Počátkem roku 1880 hlavní zdroj příjmů na západě. Drsný biznis provozovaný pouze zarytými a odvážnými muži. Někdy i bezcitnými. V dynastii dobytkářů bývala tradice to nejdůležitější. Ostatní darebáky zajímala jen rychlá porážka. Tento příběh je o úspěchu a pádu dobytčího impéria v době zlaté horečky na hranicích Wyomingu. Zdravím, pánové. Jmenuji se Trampas. Tohle je Randy. Jedeme do Shiloh pro vybavení. Jste pan Justin? To jsem. Tohle je Tom Sachet. Má ranč tady za hřebenem. Rád vás poznávám. No, my viděli váš oheň, tak jsme si říkali, že poznáme nového souseda. Trochu horko naznačení dobytka, že, Justine? Tome. Co tím myslíte? Pane Justine, nejspíš jste nevěděl, že do podzimního sčítání se na ně nesahá. Je to nařízení Stockmanské asociace. Nezajímá mě, co říká asociace. Tohle tele je moje. Aha, možná. Nebo může patřit do stáda, které jsme ztratili na jaře. Obvinujete mě, že vám kradu dobytek? Nechoď kolem horké kaše, nebo příště bude řezat do mého stáda. Buď mu to vysvětlíš ty, nebo to udělám sám. Jste na mém pozemku, zmizte! Vím, jak těžké je chytat ta zvířata. Ohřeji telecí a knedlíky, to tě potěší. Nic nechci. Ben, nemůžeš jít bez... Ztratil jsem dva kusy. To mě mrzí. Dva jsem ztratil a polovina z tuctu utekla. Víš, nešlo tomu zabránit. Nešlo? Nevím, co se se mnou děje. To nic. To bude dobrý. Prostě nevím. Někdy se cítím jako... Jako sevřený celou oblohou a bez možnosti odejít. Není kam utéct. Tohle je váš muž s nožem. Ani hnout! Vezměte ho do vězení a zažádejte u dopravní společnosti o tu 100-dolarovou odměnu. A vy dva si najděte práci nebo zmizte z města. Bez mých 100 dolarů? Sniž to na 50 a jsme domluvený. Zbytek je pro mý chlapy. Domluveno.